nevím přesně, kde se nám ztratil jeden panelista, nevím přesně, kde se nám ztratila druhá panelistka, ale... Já bych jenom omluvil Soně Jonášovou, ta přijde tak řekl do 4 minut. No tak to je úplně skvělý a Tomáš Tožička přijde se 4 hodinovým zpožděním, to znamená během 8 minut, takže to je výborné. Já tady na začátku chci mít nějaké jenom drobné informace. Rád bych představil, jak si naší společnost, dnesky tedy spolek, podle zákona Společnost pro tvarově udržitelný život, mé jméno Jiří Dlouhý, této společnosti předsedám. Ta naše společnost existuje 25 let a vždycky to první úterý v měsíci tady děláme besedu, občas to někoho zajímá, občas to lík ne. Zdá se, že v poslední době to zase začíná lidi zajímat. Jsou tady webové stránky a mohu tady nabídnout také náš předpokládaný program na budoucí ty první úterky. Musíme dělat velmi shromáždění, takže toho 5. března bude pro veřejnost jenom taková kratší povídání pana doktora Větvičky o stromech a postromech v zahradě, což je nakonec také se týká i globální změny klimatu a podobně. Zatímco plnohodnotné besedy budou 2. dubna, doufáme, že ke světelnému znečištění. 7. května se nám tady sejdou právníci na právo, na informace o životním prostředí s panem advokátem Tuháčkem. A 4. června potom bychom se měli zabývat problémy rostoucí populace v některých částech světa a třeba i vymírající populace v jiných částech světa. Teď tady na začátku ještě vždycky povídáme nějaké takové pozvánky, tak bych si dovolil tady pozvat na středu 13. února, to zná za 8 dní, a já tady Nikola vám o tom něco řekne třeba. Příště máme akci Kruh pro planetu v Praze, Brně, Českých Budějovicích a Liberci. Je to protestně osvětová akce, kdy stojíme a dáváme najevo tím, že tam stojíme, že nás to zajímá a rozdáváme informace o řešení změny klimatu. Takže všechny srdečně zveme a v dalších městech sáníme organizátory, když se nám ozvěte. Já k tomu poznamenám jedno, že už tato akce se udála před měsícem a bylo to jaksi výborné, protože ty účastníci občas nebyli pro sněžnou vánici vidět, ale přesto tam hodinu statečně vydrželi někteří dokonce s prezentacema na notebookích. Takže jestliže vydrželi v takových podmínkách, tak určitě, když bude hezčí počasí, nebo co je to hezčí počasí, tak nás bude víc. Jo. A ještě tentokrát v Praze se to koná na Malostranském náměstí, tak doufáme, že se nás někdo třeba všimne z kuřáckého balkonu poslanecké sněmovny. Aha, já jsem zapomněl, tady není napsáno, tak ještě tady přece informace, kde se dej se dát informace o nás. Jednak vlastně máme ty stránky, jsme na Facebooku, jsme na Twitteru, vychází jednou za 14 dní aktuality na těch stránkách, najdete vlastně kliknutím a napsáním jména, příjmení, souhlasu s GDPR a pak také mailové adresy. Můžete odebírat naše aktuality, když se vám zdelíbí, taky zase můžete přestat odebírat. A pokud také se najdou nějací, kteří naši práci, která je plně dobrovolná, podpoří a třeba se stanou našimi členy, tak i tam i to najdete na té stránce. Tak já teďka začnu už vlastně tu dnešní besedu, kterou jsem nazval, nebo jsme nazvali, bude Česko do roku 2030 udržitelné a co pro to můžeme udělat. A já jsem si tady připravil takové krátké uvedení panelistů, co v jiném pořadí, než je to tady na tom, ale mám tady napsáno Soňa Jonášová, zakladatelka a ředitele Institutu cirkulární ekonomiky. Absolvovala zemědělské inženýrství na Mendelově univerzitě, zaslává heslo, že sami musíme započít změnu, kterou chceme vidět kolem sebe. Zajímá se o udržitelný rozvoj, produkci potravin, zemědělství, cradle-to-cradle systémy, cirkulární ekonomiku, networking v podobě možnosti stáží pro studenty vysokých škol.
Institutu cirkulární ekonomiky je zodpovědná za rozvojové aktivity, PR, vzdělávací aktivity a spolupráci s klíčovými zainteresovanými stranami. Takže v podstatě vím, že za vše. Řekne později. Další dámu, kterou tady mám po své pravici, je Nikola Borichová, spoluzakladatelka Platformy pro udržitelný rozvoj a etiku. Předchozí zaměstnání Jus & Rubikem, já to nebudu číst, teda protože VCCP, McCann, Prague a další. A vzdělání má high school od Advertising Michal. A o ní jsem našel. Přestal jsem jíst maso a pít mléko. Prošly síry, máslo a vejce. Med. Další složky z výživy, pak kosmetika a oblečení. Ještě nějaké máte. Založil jsem blog Nom and Nom, rozjela veganskou výzvu 2016. Následně jsem už nemohla pracovat pro komerční klienty s výjimkou etických a udržitelných značek a založila spolek Pure, abych své zkušenosti vkládala už jen do ochrany přírody. Zajímá mě, koho v čem podporuji svou činností a svými penězi. Tak to je druhý panelista a třetí panelista. Tomáš Tožička. Je tady? Ne, já vím, Tomáš Tožička do roku 1990 pracoval v dělnických profesích. Od roku 90 začal studovat Evangelickou teologickou fakultu, kterou ukončil v roce 96. Na studijním pobytu v USA na Columbia Theological Seminary v Atlantě zpracoval diplomovou práci bezdomovci v USA. Po ukončení studia byl na rodičovské dovolené. Má 4 děti. Založil a mezi lety 98 až 2002 vedl středisko ekonomických a sociálních aktivit v Mostě zaměřené na komunitní práci, nezaměstnanost, při které provozoval azyl pro matky v krizových situacích a komunitní centrum Otevřený svět v Litvínově. V současnosti je koordinátorem evropských projektů zaměřených především na energetiku a místní rozvoj. Mimo jiné elektrifikoval venkovské oblasti v Angole, Bangladeši a Zambii. Jeho aktivity v Zambii zachycuje například dokumentární film Martina Marečka Pod sluncem tma. Krátce působil jako redaktor Literárních novin a v současnosti publikuje především v deníku Referendum. O posledním panelistovi toho mám o hodně méně, protože státní správa nám toho moc neřekne. Takže Jan Mareš absolvoval Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy, obor dějiny, v dnešní době je vedoucí oddělení udržitelného rozvoje Ministerstva životního prostředí ČR. A předtím vlastně těch několik let, kdy vznikla právě tato strategie udržitelného rozvoje České republiky, tak pracoval v odboru udržitelného rozvoje, tuším jako zástupce ředitelky, na úřadu vlády. Tak to je poslední panelista. Zvali jsme ještě některé panelisty. Musela se nám bohužel omluvit paní poslankyně Balcarová, do které do toho opravdu něco vlezlo. Další panelisté byli ještě pozváni vlastně původně teda ministři životního prostředí a průmyslu, kteří to hodili za své náměstky. Náměstci to hodili zase někam níž. Až nakonec tady, když jsme chtěli vlastně někoho opravdu za ministerstvo, ne za, vlastně za tu strategii udržitelného rozvoje, tak za ministerstvo životního prostředí máme jenom tady pana Mareše a za ministerstvo průmyslu a obchodu je momentálně v restrukturalizaci a nikdo nemůže se vyjádřit k tomu, co jako teďka k této problematice, jak jsme se dozvěděli. Já tady řeknu takový jenom úvod, co vlastně, o čem bychom se mohli bavit, nebo co si myslím. Já osobně jsem vlastně členem té už tady jmenované Rady vlády pro udržitelný rozvoj a nějakým způsobem se podílel, podobně jako někteří členové naší společnosti, na přípravě té strategie ČR, nebo strategického rámce ČR 2030, který byl schválen před skoro 2 lety. A co vlastně já třeba vidím, že se mezi tím stalo. V tom roce 2018 vidím asi 3 takové důležité body,
Prvním bylo vlastně ten mezivládní panel pro klimatickou změnu OSN, vydal zvláštní zprávu OSN k globálnímu oteplování, která říká, že opravdu, když jak si udržíme oteplování do té hodnoty 1,5 stupně, takže to bude pro nás o hodně lepší, než když tu teplotu necháme stoupnout na stupně 2. Skutečnost ovšem taková, že dneska ty klimatologové odhadují, že zatím pořád jsme na trajektorii někde na oteplení o 3,5 stupně. Vyšla také zpráva Světového fondu ochrany přírody World Wildlife Fund, která vlastně konstatuje, že v letech 1970 až těch 2018 vymřelo 60% vlastně, myslím, že to počítají jaksi na kusy volně žijících živočichů. Jo, takže... Kusů, dáme druhů. Kusů. No, myslím, že to, ale jako... Teďka nechci zabíhat to. V prosinci proběhla také konference stran Pařížské dohody v Katovicích, která měla dohodnout podmínky vlastně plnění té dohody, aby jsme celosvětově těmi 1,5 stupně směřovali. A podle mého názoru se to teda dohodlo velmi částečně, celá ta konference byla občas zajímavá. Můj švakr, který je novinář, a tak přivezl krásný, jako, jak se tomu říká, dárek, který tam dostal, mýdlo z uhlí. Katovice celé jsou jako vlastně postavené na uhlí a ty účastníci se tam hezky dusili. A ještě další věc, který vyšel už teďka, bylo to setkání těch ekonomů v Davosu a přijetosti tohoto setkání, a to bohužel jsem zřejmě ze své prezentace ztratil, no, to jsem ztratil, ale nevadí. Prezentaci dám k dispozici, přidám to tam zpátky. Vyšel Global Risk Report, který se zabýval tím, jaká rizika vlastně ty odborníci a ekonomičtí odborníci odhadují, že jsou pro lidstvo nejpravděpodobnější a nejzávažnější. A v těch ty tři nejpravděpodobnější a nejzávažnější jsou všechny mají zelenou barvu. Jo, to znamená, že souvisí ten s životním prostředím. Jedno to nejzávažnější riziko jsou vlastně ty přírodní katastrofy způsobené počasím. Druhé je teda nezvládnutí klimatické změny. A třetí jsem zapomněl. Co vlastně? Ty jsou daleko pravděpodobně ty zbraně hromadného ničení. No, a zřejmě tam kolaps ekosystému, já jsem to tady měl, ztratilo se mě to. Já ještě k tomu Davosu tady, a to se mě taky ztratilo z té prezentace, ale to zachráním, bych si dovolil pustit úplně krátce dvě takové prezentace. A první bude prezentace International cooperation and the striving for ideals, these are all possible because for millennia, on a global scale, nature has been largely predictable and stable. Now, in the space of one human lifetime, indeed, in the space of my lifetime, all that has changed. The Holocene has ended. The Garden of Eden is no more. Zahrada ráje je pryč. David Attenborough, 92 let. Většinou znáte jaksi zpovídání o přírodě a zvířatech. A máme tady ještě jednoho účastníka. On fire. I mean to say our house is... Pardon? House is on fire. I'm here to say our house is on fire. According to the IPCC, we are less than 12 years away from not being able to undo our mistakes. At places like Davos,
people like to tell success stories, but their financial success has come with an unthinkable price tag. And on climate change, we have to acknowledge that we have failed. All political movements in their present. A ještě tady jenom úplně poslední obrázek té své prezentace. A. Jo, je to tam. A to jsou vlastně studentské manifestace. Ty studenti nějak jako nerozbějí ty auta a podobně, takže se o nich jako tady nepíše vůbec. Jo, ale ty manifestace jsou vlastně o dost minimálně na úrovni, jak si toho, co dělají žluté vesty. Tady mám nějaká čísla, konkrétně teďka v sobotu ve Švýcarsku to bylo 40 až 60 tisíc. Tam byli teda i dospělí, protože tam se sešli vlastně v tu sobotu všechny generace. Ale týden předtím třeba právě v Bruselu bylo asi 32 tisíc. Takže k tomu chci říct, že asi se tady něco děje a vlastně ta naše beseda by měla směřovat, ta Greta Thunberg povídala, máme 12 let. To je akorát ten rok 2030. Takže já teďka dám slovo tady Honzu Marešovi, který vlastně vám představí tak, jak si oficiálně Česká republika má představu, nebo se to i vydiskutovalo a přijal se dokument vládou, jak my to zvládneme do toho roku 2030.